Tak Honza pro nás přijel autobusem, tak jdem nastoupit. Ahoj. Čau. Místenku. Ukáž si pro mě přichystal. Dnešní úkol, hotel a restaurant Větruše Ústí nad Labem. Test. Hotelu a restaurace Větruše, na co se tady můžete těšit? Sezónní nabídka, to je dobré začít. Podává se tady například dýňový krém, z hlavních jídel řízečky z divočáka, kančíky nebo zajíc. Co se týče stálé nabídky, tak tady můžeme uvést z předkrmů třeba tatarský biftek, grilovaný kozí sýr nebo restované krevety. Potom z hlavních jídel tady je vyhlášená svíčková. Fakt skutečně vyhlášená, jsem není zvědavej. Protože tu si tady, ta nás tady pravděpodobně potká. Telecí řízek prej je tady taky hodně vyhlášený. No a pak tady mají například vepřová líčka nebo flank steak. Jo. Tak, dobrý den, pánové, máte vybráno u nás? Vlastně jsem se chtěl zeptat, jestli byste nám něco nedoporučil. Můžu vám doporučit, máme tam teďka nově dýňovo-zvěřinové menu, aby jsme navázali zajíce pěkně s dýňovou nádivkou, červeným zelím. Jako předkrm bych tam viděl klidně i karpáčo. Pánovi máme tu vyhlášenou svíčkovou. Před svíčkovou bych servíroval krevety na bílém víně. Líbí, jdem do toho. Jestli souhlasíte, jdu objednávat. Děkuju. No hele, jak se ti líbilo od nás ve škole? Minulý díl jste byl u nás ve škole, jak se ti líbilo? Musím říct, že mě překvapil pan ředitel, byl fakt velký sympaťák. Jako říkal jsem si právě, občas ta konfrontace trošku s tou starší generací, aha, ještě s takhle, řekněme, v těle těch postech bývá jako taková všelijaká, hodně různorodá. Mně přišel jako takový showman až docela. Jo, on je. Hele, a co klobásy? Já jsem rád, že se můžu občas nějaký práci nachomejtnout. A tak jsem rád, že si můžu taky hezky odchomejtnout. Tak to hezky, ale řekni sám, je to hezký řemeslo, ne? Je to hezký řemeslo, fakt jo, baví mě to, ale věřím, že to je pěkná makačka, no, že to musí na to člověk prostě mít jako fyzičku, protože... Ale teď si myslím, že po tomhle videu, že budeš mít už takový jakoby rozlet a uznáš sám, že prostě to musí stát něco, protože fakt je zatím ta práce, takže klobása už nemůže stát 100 korun, že jo, ale... Je to prostě zatím kus práce. Ne? No a mě by třeba zajímalo, jak ty jsi tenkrát přišel na to, že se dáš na řezničinu. Bylo to úplně náhodou, protože můj děda kdysi pracoval jako veterinář na jatkách v Ústí nad Labem. No a znal tam samozřejmě ty mistry a všechno a doma jsem měl taky prasata, takže až od 13 jsem zabil doma slepice a nějak to prostě vzniklo a stal jsem se řezničem. No. Já teda jakoby v mládí jsem chtěl být vždycky buď učitel, anebo řidič autobusu a najednou dělám oboje, takže to samo všechno takhle přišlo. Takže já jsem spokojený a neměnil bych. Takže se naplnili všechny klasy. No. To je dobrý, to jo. Jaký byly třeba překážky jako na té cestě, co se týče té řezničiny? Jako jestli tě v průběhu toho studia něco, nějaký druh té činnosti, který musíš dělat, jestli ti něco trošku... Samozřejmě, že v těch 15 let, když nastoupíš do učení, tak je jakoby velký, takový velký skok vůbec se jako začít začlenit jako do toho pracovního systému, ale nejhorší je třeba u té řezničiny zabít to zvíře. Hmm. Musíš překonat to, že prostě to zvíře je tady proto a my bychom ho snědli a je to jakoby těžký to překonat. Jako 15 letech, že? No ale člověk to tak jako mu to přijde normální, no. Tak to díky za sdílení. Věřím, že to je něco, co se asi hodně lidí klade tady tu otázku. Tak jo. Jdeme do toho. Jdeme do toho. Krásně to voní, viď? Musím říct, že je to fakt bašta, taková příjemná, svěží. Pan Čišník věděl, co mi doporučuje. Myslím si, že mě docela dobře odhadnul. Co tebe, Honzo, odhadnul tě? Ale samozřejmě, já se chodím často, takže za mě je to jasná volba tady. A... ceny. Takže dušený zajíc, od kterého jsem měl já, stál 335 korun. Svíčková, kterou měl Honza, to byla za 280
5. Potom tady byly nějaký předkrmy, že jo? Já jsem měl to carpaccio, to bylo za 235 a ty jsi měl krevety za 199. No a před chvílí nám pán ještě přišel nabídnout dessert. Sacre dort za 120 korun, ty dýňové knedlíčky, tak ty jsou za 145. Tak uvidíme, co nás ještě potká tady na té naší finální rovince a pak tomu dáme nějaký rating. Dezerty, tak pojďme na ně. To vypadá to fakt zajímavě, tak schválně jak to chutná. Hodně originální teda. Takže dezertíček, máme ho tady, musím říct, že fakt vynikající. Vůbec není přesvazený, ovoce je tam krásně cítit, nějaká lesní směs asi. A dýně, jako komu by se mohlo zdát, že nějaký dýňový dort nebo dýňový knedlíčky, ale za mě zkuste to, myslím si, že budete příjemně překvapený. Ale za mě sakr, to je prostě klasika, jako to nikdy nesklame, takže za mě super. Jak jsi pochutnal, Honzo? Ale já jsem si pochutnal, já tu restauraci tady znám, takže já jsem věděl, do čeho jdu a já jsem si pochutnal, nevím, jak ty doufám, že chutnal. Já jsem teda fakt ani neřekl bych jako, že překvapený, já jsem to prostě jenom nečekal vlastně. Aha. Za mě králík byl fakt impozantní zážitek. Já tam vlastně nemám co vytknout, bych tak jako řekl, že králík super, nádivka perfektní a zelí, červený zelí, já jsem velký fanda červeného zelí, takže tím si mě získali. Ale tak jsem rád, že jsem tě vzal někam, kde ti chutná, že to dobře hodnotíš taky, super. Jo, tak hodnocení předkrmu bych dal, nevím, šestku, sedmičku, asi sedmičku dám, předkrmu dám sedmičku z deseti, králíku dám desítku z deseti, knedlíčkům tam dám, bylo takový originální, tím dám taky sedmičku z deseti. Co ty? Hele, já jakož jsem na to chodím stále často, takže za mě je to všechno 10 z deseti, protože ty, opravdu jo. Fakt to mám rád tady, chutná mi to hlavně a fakt to dělají tady srdcem a baví mě to tady. Chci rád díky za pozvání a... Já jsem rád, že se ti líbilo, hele, já teda pádím, mě se tady hezky, říkal jsi, že tady spíš dneska, takže až se ti něco hezkýho zdá poprvé tady v novém městě, v Ústí, tady se ještě nespal, určitě jsi říkal, tak třeba budeš mít nějaký pěkný sny a jednou se ti ho splní, jo. Je to prýma chlap. Tak jo, jdem nahoru do pokoje a jdem se podívat, jaký to tam mají. Tak, tady máme věšák, pokoj jako takový je velice světlý, mám tady z toho takový světlej pocit. Když se tady tak rozhlídnu, fascinuje mě ta, nevím jestli je to tapeta, nebo jestli je to, každopádně je to něco, co člověka zaujíme, není to úplně obvyklý. A líbí se mi to. Lustr tak hezky, nebo teda pardon, lampa. Lampa tak nějak ladí k tomu designu, který tady je. Řekl bych, že je to elegantní. Necháme sem proudit čerstvý vzduch, aby se nám při tom procházení tady dobře dýchalo. Pojďme ohodnotit madraci. Hele, vypadá to docela slušně. Madrace je docela tvrdá. Oh, tak ne. Když jsem stál, zkoušel jsem jí rukama, tak to znělo tvrdě, ale úplně nejradši bych sundal tu madraci a spal jenom na tomhle. Ale jak říkám, to jsou moje preference. Já mám rád, když se nezabořím. Tady je to hodně zabořující se. Není tady, jak to říct, vybavení v minibaru, jo? Hotel nám vzkazuje, že neváhejte nás navštívit na lobby v baru v kteroukoliv denní či noční dobu. Rádi vás obsloužíme. Minibary zrušili v rámci udržitelné politiky. Takže nicméně jako lednička je tady k dispozici. Safe taky. Televize, jak si můžeme všimnout. Pracovní stůl. Myslím si, že tenhle pokoj má všechno, co má mít a pojďme se podívat do koupelny. Vstupme do koupelny. Fascinují mě tady ty vzory, stejně jako pokoji, si můžeme všimnout, že nás provází i tady na stěnách. Líbí se mi to, tyjo. Baví mě, že tady máme vzkaz i na záchodovém prkínku o tom, kde jsme, kdyby jsme to náhodou zapomněli. Hotel a restaurant Větruše. Máme tady všechno hezky vybavený, tady máme šampon, tady máme normální shower gel, zrcadlo vypadá hezky a je tady teda vlna, což bych možná rád vyzdvihnul. Vlna se závěsem samozřejmě můžeme ji použít jako sprchový kout. Za mě hezký, my půjdeme večer do sauny.
krásné dobré ráno, tak jsme se tady vyspali. Včera večer jsme si ještě skočili do sauny. Produkce nám dopřála. Sauna byla docela příjemná, spalo se nám po ní moc fajnově a pak jsme se tady ještě projeli na lanovce směrem do obchoďáku. Lanovka tady jezdí vlastně od 8 do 8 každou čtvrt hodinu. A nás tady teďka čeká tradiční test vajíček, tak se do toho můžeme pomalu pustit. Já koukám, že tady mám už připravenou sůl, tak si to rovnou trošku solím. Všimněme si, že konzistence vypadá, řekněme, blemcavě, jak to mám rád, tak uvidíme, jestli mě nadchne i chuť. Velice slušný vajíčka teda, musím říct za mě. Jo, mírně tekutý, myslím si, že žloutek tam je taky tekutý. To bych to vyjádřil zcela přesně. A potom, co si je člověk osolí, tak bych jim asi neměl vyložit něco vytknout. A líbí se mi tedy, že byla i k dispozici pečená cuketa pravděpodobně. Vlastně ona je i s nějakým sýrem. A tak mi to připadá, že to hezky ty vajíčka doplňuje, proto bych se nebál jim dát klidně 8 z 10. A máme tady předání našich hvězdiček, takže pan Jakub Musil, manažer provozní, si na nás udělal čas. Mně je velkou postou, že vám můžu tady předat 3 hvězdičky a můžeme tady spolu nalepit. Nezapomeň nám dát odběr, pokud se ti video líbilo, dej nám like a hlavně žij šťastně a vášnivě. Čau.